Frančknot se traduje od roku 1895, kdy byla založena společenstvím zdejších řezníků. Zabýváme se porážkou, bourárnou a výrobou masných výrobků. Vyrábíme asi 80 druhů masných výrobků, většina jsou tradiční výroby. Tyto suroviny jsou ze 100% ze zemědělského družstva Žichlínek, kde je velký chov prasat. Hovězí maso nakupujeme rovně ze zemědělského družstva Žichlínek a od soukromých drobných chovatelů z okolí. Do výroby používáme zásadně jenom naše maso, žádné cizí nekupujeme, nepoužíváme žádné vedlejší produkty, takže naše výrobky jsou ze 100% masa. Jsou to především výrobky teplně opracované, jsou to výrobky vařený, uzený. Děláme vařenou výrobu, která je sezóně zimní a potom jsou to věci na opékání, teplně opracované a jsou to na různé tradice, na různé příležitosti.